Takže čau lidi, já vás zdravím a dnes se podíváme, jak si udělat textury do mapy nebo různé textury, například třeba pšenice, čmenů a kukuřic a tak dále prostě. Takže je to velmi jednoduché, trvá to asi tak dohromady 2 minuty. Já vám to tady trošku tak nějak ujasním. Takhle dojdeme na maps a možná to, že to je tohleto, ne, to to není. Tohleto to je. Tady vidíte různé textury plodin. A podíváme se, já se to na druhé obrazovce a tohleto je zrovna ta stará. A my potřebujeme novou. My sem dáme nové textury, takže je to velmi jednoduché. Tady původní textury necháme bejt, necháme na svém místě, jak jsou. Tak, otevřeme si tyhle ty. A folie víc. Tak, folie nejdřív, jsme tady, folie. Tak, tady nahodíme tohle, pustíme. Ano, nahradí jsou v cíli vlastně. Teď jdeme do folie distance, tady jinde to přesně je. Měl by tam být distance, to je kde? Teď ta distance, tady. Tak, jsme tady distance a distance. Takže otevřeme různé textury. Označíme si tady vše, co máme. Hodíme, pustíme. Nahradit samozřejmě v cíli, protože jinak to nepůjde. Tak, tady vidíte nové textury. Se nám nahodili nové. Tak to můžeme zavřít. Tak ho zavřeme. No, vezmeme si mapu, označíme a do původního stavu dáme přidat do toho zip, dáme OK. Takhle se nám to vyjede. Takhle to hodíme do moc a jedeme. Zkusíme třeba něco zasejt a znova necháme vyrůst. Nebo jakmile zapnete mapu, tak se vám ukážu všechny nové textury. Ale pozor, nesmíte mít rozehraný save. Musíte mít novou nový úložiště. Protože jinak to nefunguje. Ale udělám i návod, jak si to udělat, aby fungovalo. Takže já doufám, že se vám teda ten návod líbil, tutoriálček menší. Je to velmi jednoduchý, jak tak vidíte sami. Pokud tady bude tak jen 20 lajků nebo 30, tak dáme na další tutoriál na to, jak si udělat save game rozehranej a do nový fáze mapy. Takže já se s vámi loučím a uvidíme se zase příště, takže čau.